Jsem Šimi, ahoj. Čau. Klapka, kde je klapka? Klapka. Jdeme zpívat. Jdeme zpívat, no. To si vyhraje. Kdo ten zápas vyhraje? A te, počkej, ty budeš říct, já budu opakovat. Já si myslím, že to bylo celkem, pardon, mě zaskočilo, to se bych prvně chtěl vypíchnout. Paní Šťovičková nám vždycky po zápase něco upeče a tyhle ty muffiny dneska vynikající věc, tak to bych chtěl prvně říct. A teda vrátím se k tomu, jestli jsem to... To bylo trapný. Mně to tak vůbec nepadlo, že by se to takto mohlo zvrhnout. Jsme dávno za vodou. Třebíš, třebíš. Tak už jim volák, tohle to je vrchol. Dobrý, může, to je, však to je jedna, ne? Však jsem vyhrál, jeho sedem. Tak Radka Slavě Třebíš vyhrála 6-2 proti Ústí nad Labem, tak Matěj, jak jsi ten zápas viděl? Promiň, já jsem ty tady viděl Šimiho, ty tam drobíš na tadyhle pán to točí a ty mu drobíš za krk, ty vole, pardon. Já říkal, že mám viděl, ale rozhodu. Kroma, já jsem to tam viděl všechno. Je to výborný, to je výborný. No a ty mu, proč to netočíš tadyhle, kdo tady tak dáme rozhovoruje všechno. Ne, dobrý, tak jako... Hej, Matěj, jsi to nejsi nervózný. Ne, jdem, šup. Tak jdem. O, trošku jsem zaspali, no, mysleli jsme si, že to asi bude samo, nebo nevím, a kdyby Láďa rozený střelec narval to do betonu a to dorazil a tak to bylo. Díky, skvělý stín, tady skvělá práce, kluci. Já nevím, asi není špatná, ne, kluci? Nálada v kabině. Dobrá. Dobrá? Horťáčku, co? Co nech ty, máš to okusaný? Tak jo, je to fajn. Tady zeptáš na něco a už zase nebude co mal odpovědět. Kamera může. Tak počkej, já nic mám odpovědět, jo, vím, pojď. A za vaši podporu. Vám děkujem. A bude přehlídka. Já přijdu. Já ty vole, ty jsi zrovna. Tak já myslím, že něco řekneš, jo. Já přijdu. Myslím si, že keca. Počkej. Myslím si, že nebylo moc lidí, kteří nám věřili, ale já jsem tady furt z té kabiny vlastně cítil, že prostě zatím půjdem a to si myslím, že největší síla tohohle týmu je prostě v kolektivu. Ta parta, co tady je, to je... Ten je neuvěřitelný, každý chce vyhrávat, každý zápas, prostě jdem do toho naplno a to si myslím, že je naše největší zbraň, no.